herečka Pavla Tomicová a tanečnice Veronika Lálová. Obě dámy v poslední řadě taneční show Stardance skvěle reprezentovaly Hradec Králové. Co se ti vybaví, když se řekne Stardance? Dřina a zábava. S Pavlou Tomicovou jsme se kamarádili. My jsme byli na stejném hotelu, takže jsme se vždycky scházeli po večerech a i jako na parketě nějak jsem jim třeba pomáhala, jak hezky s rukama, jak tančit jako dáma. Ale hlavně jsme se kamarádili. Pavla je neskutečně úžasný člověk a jí mám strašně moc ráda a jsem ráda za to, že jsem se s ní potkala právě ve Stardance. I herečka Pavla Tomicová vnímá Stardance jako krásnou etapu plnou velké dřiny. Historicky byla dokonce nejstarší účastnicí Stardance ve finále. Do soutěže by šla ale klidně znovu. No, samozřejmě spousta dřiny, ale i hrozně hezký chvíle. Já jsem si tu Stardance fakt užila. Musím říct, že i díky svému tanečnímu partnerovi Markovi Dědíkovi, protože jsme spolu fakt zažili hrozně hezký věci, spoustu legrace a člověk strašně rychle má tendenci zapomínat na to špatný. Bylo tam, a nic špatného tam v tomhle směru nebylo, ale i na tu dřinu si myslím, že nebudu vzpomínat ve zlým vůbec, protože ty pozitivní věci, kdybych si to napsala na jednu stránku, jako vlevo a vpravo, pro a proti, tak by to pro určitě vyhrávalo. Takže asi nejlepší odpověď bude, když řeknu, že kdyby mě oslovili znovu, tak bych do toho šla. Obě dámy už ale Stardance berou jako historii a letos je čeká řada pracovních aktivit. Pavlu Tomicovou čeká spousta práce nejen na divadelních prknech, ale i ve filmu. Já jsem teď čerstvě dotočila i s mým mužem, teda, což je úžasný, film s Jirkou Havelkou. Je to taková úspěšná divadelní hra a doufám, že teda si to najde své diváky i do kina, protože se na to všichni strašně těšíme, je vtipně napsaná, ale v podstatě je to, celý se to odehrává na domovní schůzi majitelů bytových jednotek. Veronika Lálová se dokonce zamýšlí nad tím, že by chtěla mít svoji taneční školu. Tak uvidíme, jestli to bude moje profesní kariéra. Já si myslím, že zatím se tancováním živím a moc mě to baví. A uvidíme, jak do budoucna. Mám ty sny, že bych založila třeba i svoji taneční školu, rozhodně tady v Hradci Králové. V Praze nemám vůbec takovýhle nápady, takže asi jo, líbilo by se mi to učit malé děti, vyučovat taneční. Hradec Králové je pro obě dvě dámy městem, kde se krásně žije a opustit ho ani jedna nehodlá. Hradec mám moc ráda, protože jsem se tady narodila, ale protože tady mám taky rodinu. A mám to tady hrozně ráda, já tady prostě trávím hodně času, i přesto, že mám nějakou práci v Praze. Takže jezdím pořád jak za rodičema, tak prostě za svýma kamarádama a mám to tady hrozně ráda. Líbí se mi příroda, líbí se mi celkově to město. Prváku jsem tady byla na návštěvě a spolu jsem tenkrát u Jirky Vyšehlída a Jarmily Vlčkovi v bytě, kde jsem vylezla oknem ven a stala jsem pod bílou věží a bylo to úplně nádherné. Řekla jsem, tady jak chci žít a tak silně jsem to volala k nebezům, že představte si, já žiju přesně v tom domě. Muselo se stát strašně věcí, aby to tak bylo. A co v tom domě, v tom bytě. Jo, takže, ale Hradec je pro mě takový, ono se říká, nikdy neříkej nikdy, ale my už to s manželem máme vyřešený, tohle město prostě neopustíme.